Máme za sebou první utkání osmifinálové série mezi Havířovem a Mažďarem nad Sázavou. První zápas domácí zvládli v poměru 8-2. U mikrofonu trenér Jiří Raška. Pane trenére, jaký dneska to pro vás byl zápas, ten úvodní v playoff? Myslím si, že jsme hráli dobrý zápas a na soupeře jsme se připravovali. Samozřejmě ty úvodní zápasy playoff jsou vždycky takové očekávání, s čím přijde soupeř, s čím přijdeme my. A první třetina, i když ten stav byl 1-0, tak si myslím, že jsme do ní vstoupili dobře a vytvořili jsme si několik šancí. Bylo to podobné jako v posledním domácím zápase. Trošičku, nechci, že se nám lepila smůla, ale prostě jsme ty šance neproměnili, ale co se týká třeba defenzivní činnosti, tam jsme byli spokojeni. Takže v průběhem celého toho zápasu si myslím, že můžeme být spokojeni a hlavně je důležité, že máme první bod. Když říkáte, že jsme se na soupeře připravili, přece jenom je to playoff, je ta příprava na zápas jiná než v základní části, nebo to bereme jako každý jiný zápas a pořád stejně, pořád na... Ne, určitě ne, je to playoff a my jsme soupeře podrobně rozebrali, sledovali jsme jeho hru a zaměřovali jsme se hlavně i na naše nějaké věci, aby jsme si je zpátky osvojili a připomněli, takže ta příprava byla trošičku jiná. Říkáte, byli jsme na soupeře dobře připraveni, přece jenom Žďár, překvapil vás něčím dneska? Nebo hrál to, co jste čekali od nich? Myslím si, že jsme mu moc nedovolovali a jediné nějaké věci, které měli, tak byly v oslabeních nebo v našich oslabeních, ale i tam jdem přes ten jeden obdržený gol, tak si myslím, že jsme obránili slušně. Když mluvím o tom, jestli vás ostatně něčím překvapili, zastavím se u jiné věci. Není trošku taková, ne že degradace, ale není škoda, když soupeř přijede z 13 hráči do pole? Není to takové v playoff, že aspoň třeba nedoveze juniory, není to škoda? Nevím, asi mají zraněné hráče, na to jsme se nedívali. Systém tady v těch prvních dvou kolech je doma venku, není to dva zápasy doma, dva venku, jak jsou třeba lidé více zvyklí. Je v těch systémech pro vás jako pro trenéra nějaký rozdíl, nebo to nehraje roli? Tak trošičku to máže jako výhodu toho domácího prostředí. Přeci jenom můžete ztratit doma první zápas. A když hrajete dva doma, tak máte pořád ještě to domácí prostředí a takhle jedete ven a hrajete o druhý bod vlastně už u soupeře, ale prostě tak je to nastavené a myslím si, že to je logické vůči tomu, jak ta liga funguje. Hosté mají ve svém středu dva hráči, kteří hodně vynikají, Půhony s Duškem. Neříkám, že speciálně na ně bychom se nějak připravovali, nebo že by speciálně na ně jste stavili nějaké týmy. Ale jste trenér, který tady tohle vyznává, který dovede si představit, že třeba na klíčové hráče soupeře postaví naši nějakou speciální lineu? Určitě ano, kluky jsme na to upozorňovali a oba dva získali velké množství bodů a myslím si, že se umístili v první pětce naší ligy nebo naší skupiny. Takže kluky jsme na to upozorňovali, ale ten průběh toho zápasu byl takový, že jsme k tomu kroku nepřistoupili. Nebudu se vás ptát na konkrétní jméno, ale teď bezprostředně po zápase máte už v hlavě, kdo ve čtvrtek nastoupí v bráně? Neřešili jsme to ještě. Dobře, děkuju vám a co daří v čtvrtek. Díky.